Nazdárek. Místo, aby pozdravili, Nazdárek, Nazdárek. Čuchli do mě, poslou, co by ty si za dárek? Nevěděli, že jsem vlastně nejhodnější. No jo, ale jak já se to vlastně děti jmenuju? Jak se jmenuju? Výborně, tak začínáme. Ale to víš, že to mámo spravím, ale nemůžeš být na mě takhle. Tak pojď ven ty, rádíčko moje, rádíčko. To jsem zvědavý, co tam dneska bude. Hyo. Ježkovi oči ty hrajou, sudínku a nejlepší ze... Tato! Co je? Pojď mi pomoct! Teď když tak pěkně hrajou! Ty lenochu! To se s tím mám tahat sama? Šup, šup, šup! Ano jo, teď už běžím, prosím tě! Ježkovi oči! To je váha, mamo! Ty snad to máš vodní kamen, nebo co? To beru pankíčka, mamu. Nikdy nevíš. Láska mezi náma, mamu, to je láska. Sakra, co se to zase s tím stalo? Jo, tadyhle to vypadlo. Pankíčka, mamu. Jo, tadyhle. Dobrý den, celý den, pan táta škrhala. Kašpare, já ti plácnu, až se ti otočí to kousavý směrem dozadu. Obrát! Co se to tady děje? Dobrý den, celý den, pan mámo Škrhalová. Krej, čarchman tě zas přines, tajtrliko. No to je mi uvítání. Já si tím neužinu psatník, abych vám řekl tu důležitou novinu. Pámbu s námi a zlý pryč. Ha. Jakou novinu? No jestli pak víte, pan táto Škrholo, že za chvíli z nebe začnou padat koláče. Tak na to ti neskočím. Kdo to kdy slyšel? No opravdu, na mou duši, na psí uši. Ráno to hlásili v rádiu. Každý si prý má nachytat, kolik unese. Já to víš, že jo. Já půjdu chytat a ty se mi pak budeš smát, jak jsi mě napálil. Jako posledně, jako hlupák jsem seděl za komínem s tímhletím kýblem. Jo. A lovil lítající ryby. Protože ty jsi mi nenáčil říct, že v naší vesnici žádný ryby neplavou. Musel jsem tenkrát vypadat jako... Tělala. Košuj! Tato, tak pust to rádio. No neníš prochu, aby na něm nebylo pravdy trochu. No máš pravdu, mámo. Třeba tam bude nějaká estráda. Je tam estrádička, estráda. Tak, šlakarkulka do lesa a koho tam nepotká jako vlka. A vlk říká, nazdar ty huso. Já nejsem přece žádná husa, já jsem červená karkulka. Jo, a kde máš košíček? Já husa, já ho nechala doma. Šli dva pešingry přes silnici a jednoho přejelo auto a ten druhý říká, nedrom. Jedna mámo, ti povím, tenhle ten komik třeba ten je lepší jak Holcman. No, práce stojí. Jaškovi oči, ty hrajou jako o posvícení. Ještě chybějí ty posvícenské koláče. Kusuj! Mámo, šoupneme si nožkou jako za mladá. Co? Prázdne!